Ruzyňskému letišti je 75 let. Jeho nejstarší budova začala svému účelu sloužit už v roce 1937, kdy tady také přistálo první letadlo. Provoz letiště začal v podstatě tady ve vedlejší budově starého letiště, a to konkrétně 5. dubna v roce 1937 příletem prvního letadla typu Douglas. Ta původní odbovací budova tu navrhl architekt Adolf Bench a ve stejném roce, jako to letiště bylo otevřeno, tak získalo zlatou medaili na mezinárodní výstavě v Paříži, protože ten návrh byl opravdu nadstandardní. Dnes se ta budova jmenuje Terminál 4 a neslouží pro odlety civilního letectví, ale slouží pro odlety našich státníků. Tehdejší letiště mělo rozlohu přibližně 100 hektarů, nacházelo se zde 5 travnatých vzletových a přistávacích drah a mělo k dispozici pouze jeden terminál. Když přeskočíme druhou světovou válku a všechny různé nestandardní situace, které se staly v Československu, tak další odbovací budova se postavila v roce 1968, dva měsíce před srpnem roku 1968. Ta budova měla po stranách 6 odletových čekáren a byla příletová i odletová dohromady. A my toto rozlohu té budovy máme dneska v terminálu 1, je to příletová hala. No a po roce 89, kdy vlastně to civilní letectví začalo po revoluci zažívat obrovský boom, tak v podstatě ta budova přestala sloužit ze dne na den. Takže se hned začalo plánovat, jak se letiště rozvine. Dnešní letiště má k dispozici 3 terminály pro odbavení cestujících, 2 pro odbavení nákladů. Vzletové a přistávací dráhy jsou tady 2. Zpevněné a rozloha současného letiště je 1000 hektarů. U příležitosti výročí se letiště otevřelo i veřejnosti. Celou sobotu tak po přistávacích plochách kroužily autobusy plné nadšenců, kteří měli možnost vidět to, co běžným cestujícím bývá skryto. Už vrcholí ty oslavy 75. výročí, a to exkurzí zdarma pro širokou veřejnost. Ty oslavy začaly už ve středu 4. dubna, a to vernisáží výstavy, fotografické výstavy Herberta Slavíka, která dokumentuje historický vývoj a současnost letiště. A při té příležitosti byla také pokřtěna nová kniha o letišti. To, co je v podstatě připraveno pro širokou veřejnost, je spojení klasických exkurzí, které letiště Praha nabízí po celý rok, a prohlídky techniky a letadel přímo na jedné z runwayí letiště. Návštěvníci mohli vidět všechno, co už dlouhou dobu zase neuvidí. Nejenom, že jsme udělali takovou krátkou ochutnávku normální standardní exkurze, která trvá normálně 2 hodiny, my jsme jezdili po letišti pouze 30 minut, což samozřejmě nemůžeme vyčerpat všechny informace. Ale na dráze 0422, jak vidíte za mnou, tak tam stojí všechna letišní technika nebo většina letišní techniky, kterou mají možnost návštěvníci dneska si vyzkoušet. Můžou se posadit do hasičských aut, můžou se posadit do odmrazovacích vozů a podobně. Můžou navštívit letadlo, což samozřejmě je velice atraktivní pro návštěvníky, pro děti. Přivítá je letuška, kapitán letadla. Prohlídky letiště jsou ovšem možné i mimo výročí. Podobnou exkurzi si můžete zaplatit kdykoliv během roku. Na normální prohlídku nemůžete přijít, když se ráno probudíte a řeknete si, že přijdete na letiště, protože vy vstupujete do transitního prostoru v podstatě, takže potřebujete se na tu prohlídku registrovat dříve. To znamená, pokud chcete přijít o víkendu, musíte do 12 hodin v pátek se registrovat. Ty prohlídky ale probíhají i přes týden. Tam většinou se tedy ty časy poskytují skupinovým exkurzím, to znamená, že přijdou školky, školy a podobně. Na internetových stránkách letiště je celá sekce exkurzí, kde si můžete vybrat trasu, která by vás nejvíce zajímala, tak je potřeba zadat datum narození, číslo občanského průkazu, a s tím občanským průkazem to potom taky na to letiště přijít a samozřejmě se s ním prokázat.